V sobotu se v Jindřichově Hradci konal tradiční letecký den. Akci provázela nepřízeň počasí, ale účastníci dokázali, že jsou to kluci a holky do nepohody a program leteckého dne počasí neohrozilo. Letos připravili organizátoři na úvod leteckého dne lahůdku v podobě napadení historického vlaku letadly. Bylo to skvělé spojení aktivit jihočeských místních drah a pořadatelů leteckého dne Jindřichohradeckého aeroklubu. Přesně v poledne měla vojenská letadla napadnout úzkokolejný parní vlak poblíž Nekrasína v rekonstrukci z roku 1944. Deštivé počasí, ve kterém se mírný déšť střídal s hustým, způsobilo mírné zpoždění a možná i poruchu leteckého kanonu, který po první dávce vypověděl službu. Diváci si tak neužili očekávanou střelbu na vlak. Smířit se museli s efektními průlety historických strojů nad stojícím vlakem. Hlavní program na jindřichohradeckém letišti zahájil jindřichohradecký starosta křtem reinkarnovaného Větroně Blaník, který nedávno získal povolení k návratu do vzduchu. Tento stroj, vyrobený v roce 1965, přestal vyhovovat novým leteckým předpisům, ale jindřichohradečtí letečtí nadšenci provedli potřebné modifikace, aby tento legendární Větroň mohl znovu létat. Program leteckého dne pokračoval krátkým leteckým vystoupením válečného veterána, následovaly ukázky leteckého umění pilotů různých typů moderních i starších typů a svoje letadla a vrtulníky předvedli také místní modeláři. Perfektní ovládání a řízení padáku předvedl motorový paraglidista. Zdeněk Řezníček, autostabilní křídlo, Virvana Hadron 24 a motorová Krosna Virvana Instinct 230. Vrcholem leteckého dne bylo vystoupení akrobatického mistra světa Martina Šonky, který předvedl sestavu s prvky popírajícími fyzikální zákony. Diváci, kteří přetrpěli deštivé počasí, byli odměněni dokonalými akrobatickými kousky, při kterých Martin Šonka chvílemi letěl i pozadu. Po návratu na zem si vojenský pilot Gripenu a několikanásobný akrobatický mistr vysloužil aplaus a svoje účinkování v Jindřichově Hradci zakončil autogramiádou. Martin Šonka! Extra třída. Moc děkujeme. S přicházejícím koncem leteckého dne ustával i déšť a tak poslední letecké ukázky veteránů probíhaly v příjemném květnovém ovzduší.